jsme v Moravskosleském kraji, v části Moravské brány. To je taková sníženina mezi dvěmi velkými městy, Přerovem a Ostravou. A už historicky je to migrační tahová cesta pro rostliny, živočichy a později i pro člověka. A my jsme tady v nivě řeky Odry, ta tady hlavně utváří tu krajinu. Je to vlastně taková síť meandrů, starých ramen a taky toho, co tady v průběhu hospodaření v krajině doplnil člověk. To jsou hlavně rybníky a různé vodní příkopy. Celá ta krajina je tady natolik významná a cenná, že si zaslouží nejen národní, ale i evropskou ochranu. Ta národní ochrana, ta je zakotvená v našem zákoně o ochraně přírody a krajiny. Po má statut chráněné krajinné oblasti. Kromě toho je tady deset takzvaných maloplošných chráněných území a tam mají ještě daleko přísnější statut ochrany. Co to hlavně přírodní rezervace. Ta evropská ochrana ta je dána dvěmi směrnicemi. Je to směrnice o ochraně volně žijících ptáků a pak směrnice o ochraně přírodních stanovišť, eh, volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin. Eh, poodří má statut podle obou těchto směrnic, to znamená, je to ptačí oblast i evropsky významná lokalita. V základních dokumentech k vyhlášení každé evropské významné lokality jsou stanoveny tzv. předměty ochrany. Tady v Poodří jsou to z těch stanovišť například původní lužní lesy Jasanové Olšiny. A pokud jde o ty živočichy, tak je to například brouk, páchník hnědý, anebo třeba oboživelníci kuňka ohnivá a čolek velký. V Poodří pracujeme od roku 2018. Realizujeme tady pětiletý projekt, takže skončíme někdy kolem nebo na podzim roku 2023. Ten projekt můžeme realizovat díky evropskému programu LIFE. To je program Evropské unie, finanční program, který je zaměřený právě na ochranu životního prostředí. Poskytuje finanční prostředky pro ochranu přírody, pro ochranu klimatu. Toho programu LIFE se mohou účastnit různé subjekty z členských států Evropské unie. Jsou to třeba státní subjekty, jako univerzity, krajské úřady, ale třeba i výzkumné ústavy, nebo i podnikatelské subjekty, a taky spolky. Nejvíce se osvědčilo to, aby ta projektová struktura nebo ten tým projektový byl co nejpestřejší. U nás například pracujeme v takovém složení, že jsme tady dva české spolky, jedna polská neziskovka a k tomu přírodověcká fakulta Univerzity v Ostravě. Výhodou také je, když máte partnery zahraniční a když navzájem můžete sdílet své zkušenosti z jiných zemí Evropské unie, ale podobných, z podobných území s podobným environmentálním problémem. Projekt, který realizujeme v Evropské významné lokalitě poodří, se jmenuje Ochrana páchníka hnědého v Evropské významné lokalitě poodří co je důležité nebo co nejvíc charakterizuje ten projekt, jsou jeho cíle. Cílem našeho projektu je zajistit kontinuitu, zajistit přežití páchníka hnědého tady v krajině po Odří. Jak toho chceme dosáhnout? Tím, že eliminujeme nebo potlačíme, snížíme účinek dvou základních faktorů, které tady ohrožují výskyt páchníka hnědého. Tím prvním faktorem je nedostatek vhodných biotopů pro jeho přežití a tím druhým faktorem je izolovanost jednotlivých míst, kde se tady páchník v Podří vyskytuje. Když se vrátím k tomu prvnímu rizikovému faktoru, nedostatek vhodných biotopů. V poodří se páchník vyskytuje převážně ve starých vrbách, dutinách starých vrb. Tento biotop je v současnosti ohrožen hlavně tím, že se upostilo od tradičního hospodaření. Když si bylo běžné, že se vrby ořezávaly takzvaně na hlavu, tím pádem Velice lehce a velice brzo v nich vznikaly vhodné dutiny a tím pádem také byla prodloužena vlastně životnost těch vrb. Protože když necháte jednou vrbu přerůst, má náchylnost k rozlamování a tím pádem se ty biotopy, ty dutiny ničí. Pokud jde o tu izolovanost jednotlivých míst, kde se páchník hnědy vyskytuje, tam je problém vlastně v biologii toho brouka páchníka. On totiž není vůbec zdatný letec a je pro něj problémem přeletět vzdálenost větší než 100 metrů. Takže když v krajině mizí vhodné staré stromy s dutinami, mizí i vhodné biotopy pro páchníka. Ty jednotlivé populace jsou izolované na jednotlivých místech, z velice, které jsou vzdálené jedno místo od druhého. A takovéto izolované populace jsou velmi náchylné k vyhynutí. Mohlo by se tedy stát, že v této krajině v řádu několika desítek let by páchník úplně z krajiny zmizel. Jak, jak, vlastně ty biotopy báchníka hnědého v krajině podří po zachraňujeme. První věc je, že zachraňujeme jeho biotopy, to znamená převážně hlavaté vrby. Snažíme se ořezávat ty zanedbané hlavaté vrby tak, aby přežili co nejdéle, dokud jejich místo nezaplní nově vyrostlé stromy. Snažíme se také motivovat hospodáře, vlastníky pozemků k tomu, aby v tom ořezávání vrb dále pokračovali i po skončení našeho projektu. To je velice důležité. A snažíme se také propojovat ty jednotlivé izolované biotopy. To znamená, sázíme. V podří sázíme původní druhy stromů. Je to tady hlavně dub, topol, vrba a také hrušeň. Ta hrušení je možná trošku překvapivá, ale je to proto, že hrušení je tady původní tradiční ovocný strom a navíc ona je dlouhověká. To znamená, že je schopná vytvářet dutiny a už máme i některé odborné zprávy o tom, že právě v dutinách ovocných stromů hrušní byl brok páchník nalezen. Ostatně máme tady i nálezy v Poodří, kdy prostě hospodář chtěl vykácet starou hrušeň a poté, co eh, pokácel kmen té hrušně, tak v něm našel velké bílé larvy páchníka. Podobně jsme se tady setkali třeba s tím, když správci silnic na silnici vedoucí ke Kunínu pokáceli část bývalého hrušňového stromořadí. Opět byly tam nálezy krásných dutin s, s pobytovými znaky brouka páchníka. Takže hrušeně tady velice perspektivní ze dvou důvodů. Jednak, že může pomoci zachránit biotopy pro páchníka a jednak ona je taky zajímavá pro místní lidi, protože z hrušní máte ovoce, a tady je velká tradice využívání sušených hrušní, pečení povidel, buchet. Je tady speciální recept husa na hrušních a samozřejmě pálí se tady tradičně hrušňová pálenka. Když přijedete v tomhle ročním období do Poodří, určitě vás na první pohled zaujme jedna věc. Zelené koule v korunách stromu. Je to jmelý bílé, parazitický keřík, který tady masívně napadá hlavně původní druhy stromů, jako je třeba lípa nebo i vrby. To, co někde je symbolem Vánoc a nosíme si domů jako sváteční dekoraci, tak to tady je symbolem zhouby původních druhů stromů. To jmelí bílé právě, že tady napadá hlavně lípy a vrby, tak velice je oslabuje a vlastně nám mizí z krajiny ty základní dřeviny, které tady utvářely krajiny ráz, ale které také poskytovaly biotopy mnoha významným druhům živočichů. V poodří, vlastně i v celém Moravskoslezském kraji se mluví už jednoznačně o invazi melí bílého. Pokud budete všímaví, tak možná přijdete na to, že melí je ve veliké míře hlavně na vysokých topolech. Jsou to ale zejména ty nepůvodní druhy topolu, třeba topol kanadský nebo další dovezené druhy. Zatímco náš topol černý tady jednoznačně poznáte podle toho, že na něm i melí není. V rámci našeho projektu ořezáváme vrby na hlavu a snažíme se navrátit zpátky některé tradiční formy hospodaření, jako je třeba z ořezávání stromu na pařezinu. Myslíme si, že takový pravidelný ořez a udržba stromu tam, kde je to vhodné, by mohl docela účinně pomoci potlačit tu invazí melí v poodří. Teď jsme v chráněné krajiné poodří na lokalitě, která se jmenuje Pasečný most. A to, co vidíte za mnou, jsou poměrně čerstvě ořezané vrby. Na úvod ještě třeba říct, že takové hlavacení vrb tady v Poodři, to patřilo kdysi k běžným způsobům hospodaření. Vlastníci pozemku pravidelně vrby ořezávali v intervalu 5-7 let a získávali tak vlastně zdarma dobré palivové dříví. To, co vidíte za mnou, jsou ale vrby, které mají už několik desítek let a nebyly ořezávány dlouho. Jsou to tedy už stárnoucí vrby, které my se snažíme ořezit, zachránit, prodloužit jejich životnost. Totiž v Podří jsou právě hlavaté vrby velice cennými biotopy. V dutinách, které vytvářejí, žije celá řada živočichů a i brouk páchník, na který je zaměřen náš projekt. Vlastně v poodří brouk páchní téměř výjimečně obývá právě dutiny ve vrbě bílé, což je třeba rozdíl oproti jiným lokalitám, kde tyto druhy brouku obývají například duby nebo lípy. Tak v poodří jsou to právě vrby a proto je tak důležité obnovit pravidelné ořezávání vrb. E, totiž vrba, když se dlouho neořezává, přerůstá, tak se jich kmen rozlamuje a tím pádem se ničí i to nejcennější, co má, to znamená ty dutiny. A my se ořezem snažíme právě životnost bílých vrb prodloužit, tak, aby ty dutiny byly funkčními biotopy do té doby, než dorostá nová generace vrb nebo jiných vhodných stromů, které v podří dosazujeme. O tom, o tom bude řeč ještě dále můžete vidět, že vlastně ořez hlavaté vrb je opravdu docela efektivní způsob získávání palivového dříví. Vidíte tady za mnou ty hromady. Je to vlastně tady například tahle ta hromada je ze dvou vrb, kdy dává tlusté kusy tak akorát do kamen a kromě toho ještě spoustu toho jemného, které se dá využít také jinak. Ořezávání vrb po odří, těch přerostlých, jak vidíte za mnou, je docela těžká a odborně náročná práce. Ty zanedbané vrby, které celou řadu let nikdo neořezával, se totiž mají tendenci rozlamovat. Větve jsou poměrně tlusté a silné. My to svěřujeme tedy do rukou arboristů. Chce to docela speciální arboristickou techniku. Naším cílem ale je, aby to ořezávání vrb pokračovalo v pravidelných intervalech a pak tak už každý hospodář by vlastně takovou vrbu si mohl ořezávat sám. Doufejme, že se nám to podaří, protože bez toho by ta krajina jednak ztratila Jeden ze svých významných krajních prvků to jsou skupinky stromořadí, jednotlivé solitérní ořezávané vrby a jednak bychom také přišli o ty významné biotopy pro ohrožené druhy živočichů. Za mnou vidíte dvě vrby, které jsme ořezávali letos v únoru. Je na nich dobře vidět, jak vrba je silný strom, silná dřevina, která velice dobře regeneruje. Vidíte v podstatě už nově vyrašené vrbové proutky, které takhle stačily dorůst během letošní vegetační, vegetační sezóny za takových 5-6 let budou ty proutky mít sílu možná i lidské paže a budou vhodné k dalšímu ořezu, třeba jako dříví na otop. tady je vidět vlastně, to, tohle je vidět, že to bylo kdysi hlava cené. Tohle jsou nově ořezané vrby a vidíš, že ta nejcennější, co mají vrby hlava, to jsou vlastně tyhle ty dutiny které se vytvářejí, vlastně vle, lezou až tam někde dozadu, je ta dutina A zrovna tyhle ty stromy se snažíme označovat tady takhle zeleném a evidovat jako biotopy páchníka. V podstatě tím i rozšiřujeme databázy Agentury ochrany přírody a krajiny, která takové biotopy chráněných živočichů eviduje. Tohle je jedna z vrb, kterou jsme ořezávali letos v únoru. Vidíte tu regenerační schopnost vrby. A zároveň je to taky jedna z vrb, kde je potvrzený výskyt páchníka hnědého. Značíme si ty vrby takhle zeleným sprejem. Výskyt páchníka hnědého potvrzuje odborník entomolog z Ostravské univerzity a dále ty údaje posíláme do nálezové databáze Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky. Dobrý den, tak mé jméno je Petr Libosvár, jsem jeden z koordinátorů tady právě projektu na záchranu brouka Páchníka. Zabývám se hlavně c aktivitami. aktivitama, to znamená výsadbou stromů, také ořezy a tak dále. Momentálně se nacházíme v Bravantici, kde tady sádíme nebo chceme sázet zhruba 400 stromů. Jsou to hlavně alejovky kolem cest, takzvané broučí dálnice, a nebo taky i ve volné krajině. Sázíme duby, hrušně, topoly a také vrby. A právě, že topol a dub a hrušeň na to momentálně i melí, jak už jste si všimli, v okolí je ho tady docela dost. Vrbu kvůli tomu, že velmi rychle tvoří dutiny a je opravdu pro toho brouka vhodná. Tak, my už se tady teda nacházíme na místě, děláme tady takové speciální jiné výsadby, než jsou zvyklí všichni v okolí. A to tak, že používáme opravdu bytelné materiály a to kvůli tomu, že tady je spoustu sparkaté zvěře, které je schopná zničit prakticky jakoukoliv výsadbu. Takže potřeba se trošku obránit ubránit tomu a používáme tím pádem dubové kůly, které jsou lepší než smrkové, protože vydrží déle a dělat tu oporu právě těm stromům, to je jedna věc. Neuhně je to prostě takhle rychle a taky používáme tady konkrétně drát na zavětrování nebo respektive na spojení všech těch komponentů dohromady. Máme tady ochranu proti okusu, úvazky samozřejmě a tak dále. Ukážeme si to, jak to funguje tady u nás. Teď si ukážeme trošku, jak ta výsadba vůbec u nás probíhá. Většinou používáme vrták, pokud to lze, a zavrtáme, nebo navrtáme díru, která je zhruba 30 cm široká a zhruba 60 až 70 cm hluboká. Záleží podle toho, kde se nacházíme. Tady už to není tak potřeba mít hluboko, tady nejsou povodně, maximálně větry, ale ta výsadba tady drží i při menší hloubce, takže můžeme to vykopat i ručně. Jak už jsem říkal, používáme dubové kůly, tak ho tam prostě klasicky nacpem. Používáme větrováky, takže je potřeba, aby bylo co nejlépe mít ten kůl k tomu zavětrováku co největší plochou, aby se to potom dalo zpevnit. Tak a tak jak tady my používáme, říkáme tomu boom a au, jsou to prostě velká masivní kladiva a samozřejmě děláme to ručně. Pak člověk má z toho větší radost, že to pak roste, když do toho dá tolik energie. Já poprosím tady Marci, která podrží kůl. Když jsou ty kůly vyšší, tak je potřeba použít žebřík. Tak, Tak, máme kůl, cool, on drží, zatím to není úplně optimální, ale to se za chvíli straví. Máme tady připravený dub, pokud možno používáme duby už v balech, lépe rostou, už taky nějaké větší, žádné malé lesnické, ale už trošku větší, odrost, odrostlejší. Můžeme si vyzkoušet díru, díra je fajná, dobrá, je potřeba to trošku přihrnout. Bohužel někde není úplně dobrá půda, takže když není dobrá půda, tak si třeba půjčíme takhle hezká vedle spole, protože je tam třeba lepší kvalitnější půda. A nebo třeba bývá kompost v okolí. Takže tady to není úplně nejhorší. Jsme na poli, přece jenom je to tady trochu přihorané, než by mělo být, takže si to můžeme dovolit na to pole. Pole tady klidně nasadit, protože jsou to pozemky obce. Tak, je potřeba to trošku ušlapat, připravit. Teďka tam dáme ten dub. Neměl by být ani moc utopený, nebo ten stromeček samotný, ona samozřejmě ta hlína ještě klesne, takže víme, že nám tam ještě trochu chybí. Takže teď už to rozmělníme. Výhoda právě toho vrtáku je, že když se to navrtá, tak ta půda už je rozmělněná na poměrně malé částky. Tady si trošku pomůžeme. Tak přidáme dub, neměl by být ani moc blízko k mene ani moc daleko, měl by být takový nějaký optimál, aby ten strom měl prostor se rozšířit, když bude růst. Počítáme, že prostě ty ochrany u toho budou opravdu třeba 8 let, jo, než ten strom se samotný ubrání právě zvěři. Tak přihrneme, čím lepší půda, tím lépe i když ten dub zvládá suší, konkrétně tohle zvládá suší, místa, takže není takový problém ho zasadit téměř kamkoliv, protože ten jeho kořen roste spíš do hloubky, takže on si potom tu vodu posléze, posléze nabere z větší hloubky, když jsou větší suchá, proto zvládá, zvládá tyhle podmínky prakticky kdekoliv. Tak tady takhle Tak, lehce to ušlapem, protože když to neušlapem, kořeny budou mít vzduch a když budou mít vzduch, tak samozřejmě uschnou, vyschnou a ten strom umře. My se snažíme při těch výsadbách pokud možno využívat místní lidi, místní obyvatelé. snažíme se je trošku donít, donutit k tomu, aby měli zájem o to své okolí, o to prostředí, aby opravdu chodili s těmi dětmi a chodili sadit, aby měli ten vztah, protože ten vztah k té přírodě a vůbec tady k těm místům prostě už dlouhodobě není a je potřeba to znova nastartovat. Tak, teď jsme si tady díky tomu, že v posledních letech, krom teda letoška bylo docela sucho, tak v rámci zálivky si ještě uděláme takovou malou misku kolem toho stromu. Je to kvůli tomu, že když to zalíváme, tak ta voda tady jakoby zůstane a postupně sákne dolů. Kdybychom to neudělali, tak ta voda prostě oteče pryč, než vsákne a e, ta zalívka nemá žádný smysl. Samozřejmě, když jsou větší deště a děláme tu následnou péči, tak prostě oděláme tu misku, aby se ten strom netopil a e, zase je to v pořádku. Tak, to byla taková jedna věc. Teďka, když už máme zasazeno, je potřeba ten strom nějakým způsobem ochránit proti té zvěři. Používáme konkrétně klasickou plastovou ochranu, díky tomu, že je to individuální výsadba, není to do oplocenek. Tohle to stačí, ty zvířata si to rozmyslí. Nicméně je potřeba tomu dát trošku péči. Používáme ochrany 120 cm vysoké, můžou být i větší, ale už může být problém, že to ten strom udelámat. Ale Máme takové drátky, Máme uh, nařezené takové drátky, kterými uh, zaděláváme ty ochrany. Má to i svou výhodu, že je to rozebíratelné a v rámci, uh, v rámci další údržby to lze jednoduše odělat, ostříhat ten strom nebo jakkoliv je potřeba s ním nějak pracovat. Zpátky se to zauzluje a uh, potračujeme prostě dál. Takže já to takhle zauzluju. Tak, tak, pěkně to zamotáme. Teďka už máme připravenou ochranu, zadrátkovali jsme to zhruba na třech a čtyřech místech, dle potřeby, jak se to takzvaně krabatí a e, uděláme k tomu e, zavětrovák. To znamená, potřebujeme tady odkopnout takovou dírku, e, dáváme jedno až dvě zavětrování podle toho, kde se nacházíme. Tady jsme, jak říkám, mimo povodně nebo mimo, kde by tekla voda, tak tady stačí jenom jeden zavětrovák, tam, kde teče voda, tečou prostě proudy v nivě odry nebo kolem nějakých vodotečí, tak dáváme dva zavětrovací kůly, tak aby bylo prostě co nejpevnější prostor. Já zase poprosím Marci. Tak, Marci, dej to k tomu, jo, takhle. Nic to udělej, se Asi chceš nějaký detail. Můžem? No. Tak, pusť. No. Tak, tady máme jeden kůl, jak říkám, když jsou povodně nebo kde teče voda, dáváme ještě druhý zavětrovací kůl. Tady to není potřeba. A potom, když se dělá následná péče, protože dřevo neustále pracuje, stejně jako dub, tak potřebujeme, aby to byl rozebíratelný spoj tady, v tomto místě, aby se s tím dalo dále pracovat. Proto, aby to byl teda rozebíratelný spoj, tak používáme normální klasický drát, kterým to takhle chytneme. Spojíme to dokupy. A zamotáme pár se. Tak, a teďka výsadba drží, respektive ty kůly drží při sobě a dělají se prostě navzájem oporu. Takže je to jednoduché, právě díky tomu, že dřevo neustále pracuje, vysychá nebo naopak bopná, tak na tom drátu to uh, taky je schopno pracovat, to znamená, že když přijdeme třeba za půl roku a víme, že je to suché, můžeme ten drát jednoduše dotáhnout a zase výsadba bude pevná. Následná péče je velmi jednoduchá. Tak, to, když už máme opěrné kůly, je potřeba něco udělat s tím stromem, samozřejmě, aby se držel. Používáme opět klasické uvazky, takové kola. Dáváme to na dva, na tři uvazky, zase podle velikosti stromu, velikosti kůlů, dle potřeby. Takže dáme strom. Tak, uvazek zaklepem tak. Tady ho střihneme. Tak. To samé uděláme i dole. Tady se to nehýbalo, zpevnil se celá ta výsadba. Tak. Výhoda je v tom, dá se ten úvazek střihnout, když je potřeba ho povolit a jenom cvaknout dalším hřebíkem vedle a je tam zase následná péče, která nestojí v podstatě vůbec nic na dalším materiálu, není tam žádné plítvání, to je ta výhoda. Když máme ještě třeba velký strom, jako je tady, tak se někdy dává buď třetí úvazek, anebo jenom dva úvazky, ale já vám to ukážu. Dáváme samozřejmě ještě ten strom, aby se tak nekýval v tom větru ale aby měl možnost růst a neškrtil se. Takže dáme ještě třetí uvazek, to je naopak. Záleží, jak je ten strom nakloněn. Tak. Tak. tak máme to zauvaskované, tady dáváme schválně takovou smyčku, je to i kvůli tomu, že to lépe drží, že ten strom nemá potřebu se někam ve větru vykládat, ale prostě ta smyčka ho udrží prakticky na místě a zároveň nemá potřebu se lámat, protože má i nějakou tu možnost toho pohybu. Vzhledem k tomu, že ta zvěř přijde a těmi parohy často třeba rije a snaží se ti srnci se to snaží tohle z tu ochranu zvednout, tak aby se dostali k tomu stromu, tak my ještě teda tady dobijeme takový hřebík. A tím pádem to nelze nahoru vytáhnout a ten srnec už se k tomu nedostane. Takže to je taková základní ochrana. No a pak už je potřeba to jenom pěkně dokopat, šlapat, zpevnit. Tak a takhle máme tady výsadbu. To výsadba, která tady vydrží, je pevná a zároveň i aspoň částečně odolná proti té zvěři a má větší šanci přežít než klasické, malé, jednoduché, možná i levnější řešení. Ale takhle to děláme my tady v Pohodří.